Tak, čo nás zdraví, vidíme se s Orošovi ze hry Dead by Daylight a teď konečně jsme tu za Freddyho. Tohle je moje první hra za něj, takže uvidíme, jak mi to bude. Každopádně, co jsem tak koukal, tak survivoři nemají moc nahraných hodin, což je celkem fajn. A tam... Really? Já ani nevím, jak funguje ten killer. A takhle. Vy na ně musíte hodit nejdřív ten Dream Catcher, nebo tu abilitku, abyste ho mohli teprve hitnout a můžete ho hitnout až po chvilce. Takže, a tam je běží někdo nahoře. Pojď ke mně. A to máme zrovna našeho tady Obsession, takže mi bude stakovat to, že se jim budou brány otevírat. Deal. Jo, tady je hák. To si říkám, tady nejsou žádný háky, oni mi ničí háky z metce, ne? Tam byl nahoře někdo, jsem viděl, že tam běžel. Takže se... A musíme jít daleko, protože mám Devour Hope, takže musím je nechat ho sundat zdál, aby byl daleko. On se nechává zabít, really? Taky budeme sledovat. Pengmin! Máme jeden token. Ah, tu máš. Jinak díky těm bloodpointům, který jsem dostal za ten progres, co mi... co mi jakoby zrušili. A ah, dobrý, to je asi ten. Jen, není to. Doufám. No. A je tady basement, tak dobrý. Hej, přestaň se škubat, ty kurvo. Není to hex totem, doufám. Tak, teď musíme zase daleko. Aby se nám mohl nastakovat tento týmík. Tady kopneme do Jenu. Tady opravuje někdo. Ty jo, hned u mýho totemu, to neříkej, že se ho nevšimli. Hello. Tady do něj kopneme, než se nám zatím povede ho seknout. Kámo. What? Já jsem myslel, že to je von, tak jsem ho hitnul. A on to byl Jake. Tady nenápadně se schovává. A dobrý, už jí osvobodil, tak mám další stack. Tady je hák, tak ho na něj hodíme. A tady je to tam. Tady je docela vidět, tak doufám, že mi pak po něm nepůjdu. Ale on je, aha, tak oni pro něj stejně nemůžou, protože on už je mrtvý. Jinak když máte na někom ten Dream, tak pak když je daleko z vašeho terror radiusu, tak ho vidíte. Tak vidíte takhle normálně, kam běží a kde je. On vás teda může vidět taky, protože dokud na sobě nemá ten Dream, tak ho vás nemůžou vidět. Ale hned jak na nich už máte danou tu abilitku, že je můžete hitnout, tak potom oni můžou vidět vás a vy vidíte je pak přes celou mapu, což je úplně bombastický. Hojjo! Ale oni to mají trošku jako neférový, protože já mám už perky všechny na třetím levelu skoro, nebo na třetím ranku a oni mají nahraný každý maximálně jednu hodinu. Což je tím prostě, že killery nehrajou, že mám 20. rank a prostě nemám je naskillený, no, tak mi to hází prostě takovýhle low, nebo jakoby spíš začátečníky, který to hrajou chvilku. Co je? A? A někdo byl. A někdo běžel. Kam běželi? Tady běželi. Tady běželi? Kam běželi? Tady běželi. A tady ho máme. Ahoj! Nedal mi to token. Nevím, jestli ho někdo sundal, nebo jestli...
Jestli to, jestli se skočil. Já myslím, že měl už. Že měl už straglovat. A ten už je mrtvý asi. Ne, není, tak teď straglí. Tak asi se skočil teda sám. To měl docela štěstí teda, kámoš. Tak kde jsou? Nikde napravo, on se zabil, jo, really. Tak je nemohl nechat, aby mu pomohli. A tady někdo opravuje. Nebo minimálně opravoval. Tak do toho kopnem. Nějak zatím nemají ještě ani jeden gen. Jo, jinak, ještě, když jste v týhletý... když na nikom nemáte tu abilitku, že vás vidí, nebo prostě tu, ten dream, že máte jakoby v tom snu, tak oni vás, oni neslyší jakoby srdce, ale slyší takový pívání nebo prostě takový divný zvuky, něco jako u Huntress, tak oni mají prakticky to samé. O, oh, tady někdo ve sklepě. To jsi neudělal moc chytře jako, kámo. O, tak. Je to jeho problém. Každopádně ten poslední mi neuteče. O, tam je taky, on je tam taky, aha. No tak jdem za ním, já ho mám tam toho označenýho, takže... Takže... O, tady není. Takže já ho pak uvidím přes tou mapu. A, tady máme. Nějaká easy hra. Takže já už vidím, jak budou nasraný a budou psát you fucking killer OP. Hele, dáme ten tam opravuje. Lol, jak se zabila, ne? A on by nám pak měl zmizet, až jakoby začne slyšet naše srdce, tak by nám ta ikonka něco měla... Jo, vše pryč, no. Se skočil nebo ne? Zůstal tam parchant jeden. Tak za ním skočíme nahoru. A on je tady! Jo, jinak když to, když poserou skill na Jennu. Really? Když poserou skill na Jennu, nebo při healování, nebo když je někdo probudí, což může udělat jenom ten, kdo není v té snový fázi, tak se probuděj. A vy tím pádem nemůžete hitnout a ani je nevidíte, no. A tohle byla hodně rychlá hra. Takže to. Jinak Freddy, co jsem viděl i streamy, tak je docela jako silný, ale je vybalancovaný s tím, že prostě když máte fakt dobrý survivory, tak to není zase tak jednoduchý. Ale tady jsem měl prostě výhodu toho, že byli začátečníci, no, nicméně jako já za toho killera hraju poprvé, takže ho vůbec neumím. Což jste sami viděli, že jsem ani neuměl používat pořádně tu abilitku. A asi jako budou hodně nasraný, no. Nicméně já jsem... Jo, dal jsem Bloody Party Slimus, takže aspoň měli jako dvojnásobek těch bodů, co měli to, no, ale jako nic moc pro ně chudáky. Já jsem měl ještě addony nějaký dobrý. A co no. Každopádně jako nedá se nic dělat, já jsem 20. rank taky, za killery neumím, protože tohle je moje asi čtvrtá hra za killera, jako celkově. Jako sice mám na expený, protože jsem měl ty body a nechával jsem si třeba ze survíku, nicméně prostě za ty killery to vůbec neumím. Jinak toho Freddyho jsem si prestížnul a na expo znova, protože jsem chtěl Devour Hope na trojku a Heroina jsem chtěl a předtím jsem měl Devour Hope asi na dvojce a Hex Ruin jsem měl na jedničce. Takže jsem si ho prestižnul, abych mohl zase od začátku a měl jsem docela štěstí, že jsem chytil ty perky takhle docela dobře. Ještě Trail of the Hunt by se mi hodil na trojce, ale tak to není tak hrozný. Tak já tady zrychleně trošku vysvětlím jeho perky. Má každý karel přichází se třema perkama, stejně tak jako Survivor. Jeho perky jsou Remember Me, Fire Up a Bloodwarden. Remember Me je Obsession perk, který funguje tak, že za každý hit na ten target, který máte v Obsession, tak si nastakujete 5 vteřin, do maxima 30 vteřin.
na otevírání bran pro ostatní survivory, který nejsou, který není jakoby ten obsession. Nicméně ten obsession, ty brány může otevírat v základu stejně, ten perk vůbec neovlivňuje, takže nejlepší způsob, jak to udělat, je, že se nastakuje ten čas na tom obsessionu a potom ho zabijete, aby ty ostatní měli trošku horší čas s tím odevíráním těch bran, aby jim to trvalo díl. Plus, když ještě na nich máte tu spací fázi, nebo jakoby tu dream fázi, že jsou ve snu, tak všechno jim trvá o 50% ještě víc, takže pak neodevírají tu bránu minutu, ale odevírají 2 minuty, což je nehorázně dlouhá doba a během toho ty survivory můžete úplně v pohodě zabít, pokud nemáte ty brány daleko. Pokud máte štěstí a ty brány jsou kousek od sebe, tak to máte jako prakticky vyhraný, no. Pokud nenajdou ty lidi hatch třeba s klíčem a neutečou, protože ty brány fakt odevírají, už v základu se někdy odevírají dlouho, když prostě ten kvr běží přímo za váma a tady to je ještě nehorázně jako OP, ale dá se to i tak jakoby normálně vyhrát, jako vyhráli jsme proti Freddymu kolikrát a nebylo to zase tak hrozný. Druhý perk má Fire Up. Za každý gen, který survivři opraví, tak se vám dá token, nicméně ten perk se vám aktivuje až potom, co lidi opraví 2 geny, takže to začíná od 2 tokenů, pak máte 3 a 4 tokeny. Podle toho, kolik máte těch tokenů, tak dostanete action bonus speed. Já to mám teď na 2. ranku, na 3. ranku by to mělo být, že dostanete na 2. tokenu 10%, pak 12%, pak 14%. Ten action speed funguje na nošení, na zvedání survivorů, na dropování survivorů, na ničení genu, na ničení palet a na přelejzání jakoby boken. Nicméně mohlo by to jakoby teoreticky fungovat i na to, když myslíte útok a jakoby pak se s ním musíte jakoby dostat, že, než můžete znova hitnout, tak nevím, jestli i na to to funguje, ale jako teoreticky by mohl, protože to action jakoby je taky. A vy to tady máte dokonce i napsaný, takže asi na ty misnutý útoky to nefunguje. Asi to funguje teda jenom na ten pickup, drop, pallet break, generator break a vault. Takže na to. Každopádně je to i tak akce, takže by to jako mohlo fungovat i na to, ale nefunguje to třeba na to, když házíte někoho na hák, abyste ho na ten hák hodili rychleji, takže asi na ty útoky to teda asi taky nebude fungovat. Nicméně člověk nikdy neví, někdy to mají v tak buklí, že prostě to může fungovat na věci, na kterých to fungovat ani nemá, no. Takže to. Máte to tam napsané, že to funguje jenom na tohle, tak asi to tak bude, no, někdy. Někdy to tak není, no, někdy prostě ze začátku to je buklí, když ten killer vyjde a prostě ty perky nedělají to, co mají. A poslední perk se jmenuje Bloodwarden. Ten můžete použít jenom mít jednou za hru a aktivuje se jenom, když máte, nebo když mají survivoři minimálně jednu bránu otevřenou. Pak můžete hodit někoho na hák, je jedno kdo, nemusí to být ten obsession, protože většinou ten obsession je už v té době jako mrtvej, když už mají otevřený ty brány. Každopádně hodíte obsession, teď jsem říkal, že je obsession, ne. Hodíte někoho na hák ze survivorů a pro ty ostatní survivory pak zapůsobí to, nebo celkově na tu mapu zapůsobí to, že všechny exit brány, které jsou otevřené, tak se jakoby zablokují tou entitou, která tam je i takhle. Že když tam běhnete do těch bran s tím s killerem, tak oni tam vyjedou jakoby u konce takový ty spiky, takový ty shadow spiky nebo něco prostě takový dlouho. No a vy když hodíte někoho na hák, tak pak na dobu, podle toho jaký máte ten perk, je to 30 vteřin, 45 vteřin a 60 vteřin, tak ostatní survivoři nemůžou opustit hru, pokud už ji teda neopustil předtím, než jste někoho hodili na hák. Pokud ji do té doby neopustějí, tak se jim ty exit brány zablokujou a musí prostě být v té hře s váma. Plus vy máte ještě bonus, že pokud jsou v té oblasti těch brán, že jsou prostě jakoby za tu bránou a čekají tam nebo prostě kempějí a čekají prostě, než třeba ten, co je na háku, umře, tak vy vidíte jejich aury. Tudíž prostě za nima můžete jít a víte třeba, jestli tam jsou všichni, nebo jestli někdo, jakoby, je možnost, že je třeba někdo poblíž vás a chce mu pomoct. No, takže tady to je docela dobrý perk, ale v téhle hře jsem ho teda neměl šanci použít, což jakoby na jednu stranu jsem rád, že jako nestihli toho tolik opravit, nebo vůbec nic neopravili. Každopádně je to perk, který když použijete z Hex No One Escapes Dead, tak vám může hodně pomoct. Takže tak.
No nic, já už to video nebudu zdržovat, doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jsem vám, že jsem vás nenudil, bylo to takový, byla to docela rychlá hra, protože ty survivři nebyly nic moc, prostě byli to začátečníci, já to za toho killera taky neumím, ale tak jako nějak se to naučit musím, že jo. Už asi nemám co říct, takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím, tak.